Poprvé v životě jsem si koupil bubble tea, to je tohle sto. Dneska zjistíme, jestli bubble tea je lepší jak pivo, nebo jestli není lepší jak pivo. Zároveň vám řeknu, jestli tahle věc, jako říká se o ní, že je to dost sračka doslova, tak to vám dneska řeknu, jestli si myslím, že to sračka je nebo ne. No a taky si dneska popovídáme o tom, jak se Terry Blitzen v téhle kauze z bubble tea a Bubbleology zachovala jako malý děcko. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u povídání u pivka, které vysílám živě na YouTube. A dnešním tématem, prosím vás, tak je tato věc spojená s Terry Blitzen. Většinou to dneska bývá jako povídání u pivka, ale dneska tak to bude povídání u čaje. Tenhle ten čaj prostě, ty vole, obsahuje vevnitř nějaký věci, jsou tam nějaký kuličky, nevím, mám tady dva, toto je jeden, mám tady druhý, za chviličku ho ochutnám. Bohužel, dostaneme se k tomu, ochutnám ho prostě, vypiju to. A ještě předtím, vy, kteří nevíte, co se stalo, tak prosím vás, kapitán J, tak prosím vás, natočil o tomhle tom pití video, ve kterém to jakože vyvařil v nějaký prostě v nějakém rendlíku, a potom co vyvařil, tak zjistil, že je z toho taková hnusná prostě černá placka. Tak jsem si řekl, to musím vyzkoušet, jak to chutná, musím vyzkoušet, jestli je to pravda a co to dělá. Tak jsem si to dneska byl, prosím vás, koupit na arkádách. Proč jim dělám reklamu, ty vole? Proč jim dělám reklamu? Měl jsem se to koupit na arkádách a za první věc, co mě překvapilo, WTF, to objednání tak je strašně složitý, protože se vás ptají na miliardu věcí. Ptají se vás na to, jakou chcete příchuť, jak tu příchuť chcete namixovat, jaký chcete prostě dovnitř kuličky, teďka těch kuliček je milion druhů, teďka ještě tam dávají nějaký žele. Tak objednával jsem si to strašně dlouho, protože jsem tam prostě stál, nevěděl jsem, co si objednat, a teďka koukám, že Felenka má nějaký svůj vlastní jako drink, nějaký svůj, jako je tam její obličej, je tam její ksicht, takhle se tam vyfocená, takhle se tam usmívá. Říkám si, to bych si mohl dát, vyzkouším, jak to teda chutná namíchaný drink od Felenky, zdravím Felenku. Prosím vás, stalo to 130 korun! 130 korun! Ty vole, 130 korun! Za čaj, ty vole! Jako, sorry, ale to mě přišlo trošičku moc. I tak za tyhle ty dva čaje, ještě, já jsem si kupoval ještě tři, ale ten třetí, tak mi vypila kámoška, tak za ty tři čaje dohromady jsme platili nějakých 340 korun. Ty vole, kdo to kupuje, tohle? Nechápu prostě. OK, jdeme dál, jako za jeden čaj, jestli ten čaj stojí prostě 120 korun, tak za to můžete mít, ty vole, jako, nevím, tři balíčky kondomů, pět piv, jo? A s tímhle obojím dvojím tak je mnohem větší zábava než s jedním čajem. To je jenom, když jako přepočítáte peníze versus jako výkon, který z toho je. Ale OK, dobrý prostě. Hodně se začalo řešit, jestli tenhle ten čaj, já furt na něj ukazuju, ale jestli tenhle ten čaj, tak je zdravý nebo není zdravý. No tak asi do prdele, ty vole, tipněte si, jo. Ten kapitán J, tak tam rozebíral, vole, nějaký Ečka, vím, že se k tomu vyjadřoval i Martin Rota a podobně. Já prostě nevím, ale tyhle ty diskuze mi přijdou úplně stupidní, protože toto není zdravá věc, prostě není, vole. Je v tom hromada cukrů. A je to normální sladký pití, jako je to stejně zdravý jako kola, je to stejně zdravý prostě jako slazený kafe z mekáče, a je to stejně zdravý jako prostě ledový čaj, který si koupíte v sámošce za 20 korun. A možná, že to bude stejně chutnat, to ještě zjistíme. Prostě není tohle není zdravá věc. A to mě trošičku na celým tom sere, protože ta kauza tak se začala strašně jako otáčet a začalo se tam dít spoustu věcí, a ten kapitán J tak začal jako jednat z Bubbleology a tak. A na mě celá ta firma Bubbleology působí neuvěřitelně nesympaticky, protože oni tam udělali několik opravdu jako obrovských, ty vole, zákupů, jako věcí, které se prostě nedělají. Například to, že prodávali čaj, vole, který se jmenoval bez cukru, tak byl, měl cukr, jako. A oni potom snad nějak přiznávali, že, jako, že to bez cukru znamená, že tam není přidaný cukr. Ty vole, to jako, nenapadá mi nějaký absurdní příklad, ale když je tam napsaný bez cukru, tak to má být prostě jako bez cukru. Přesto nejede vlak. Zároveň tak tam měli problém s tím, že se nikde nedalo dohledat aktuální složení prostě, protože na internetu měli starý složení těch čajů, což se prostě taky nedělá, to je taky fail. A měli bychom tyhle ty věci pojmenovat a říct, že to je špatně. Tohle se prostě nedělá. A sere mě, že ta firma Bubbleology se k tomu prostě nepostavila jako chlap. A nebo ten ředitel té firmy Bubbleology se k tomu nepostavil jako chlap a prostě neřekl, veřejně prostě neřekli, jo, jsou tam cukry, prostě omlouváme se za to, že jsme dali do toho, co bylo bez cukru, jsme dali cukry, že se to neomlouvali prostě a neřekli to, tohle to mě fakt naštvalo. Prosím vás, tomuhle tomu tak se říká takzvaná krizová komunikace.
Krizová komunikace je něco, kdy nějaký týpek natočí video na YouTube nebo dá status a začne prostě o tom produktu špatně mluvit. A je úplně jedno, jestli je to pravda nebo to není pravda, to je úplně jedno. Každá firma, která prodává hodně věcí, prostě, která má velký obraty, musí mít nějakou krizovou komunikaci. Musí nějakým způsobem se z toho vždycky vymluvit. Mám takový krásný příklad. Asi před, já nevím, 10 lety, 15, nevím, kecám. Tak v Americe tak se začalo říkat, že v Coca-Cole jsou hřebíky. Velký průser prostě. Teďka všichni to komentovali, že jo, velká kauza, je v Coca-Cole jsou hřebíky. Všichni se báli Coca-Colu kupovat, logicky. A Coca-Cola velice chytře tak udělala to, že řekla, že každý, kdo najde hřebík v Coca-Cole, dostane $1,000,000. Hotovo prostě. A v tu chvíli tak se ta kauza přestala řešit, protože tím Coca-Cola řekla, my jsme si tak sebevědomí, že tam ty hřebíky nejsou, že mám doma $1,000,000. A naopak, jestli tam ten hřebík najdete, tak buďte rádi. A tuhle tu krizovou komunikaci, tak Bubblegy prostě jako firma nezvládla absolutně vůbec a myslím si, že no, to není moc překvapivý, spousta firm v České republice to neumí a že to neumí Bubblegy, tak to není prostě výjimka. Kdo ale nezvládl krizovou komunikaci také, tak to je prostě Terry Blitzon. To si ještě rozebereme, to vám ještě řeknu, protože myslím si, že Terry Blitzon je v tom namočená trošičku víc, jak ta firma celá. Možná taky tím, že prostě jsme kolegové, tak se na ní dívám trošičku víc kriticky, ale prostě k tomu se ještě dostaneme. Ale abych ukončil prostě tohle s ten bubble tea. Není to zdravý pití, ale jestli to někomu chutná, tak si to kupujte jako ty vole, ale neříkejme prostě, že je to zdravý, to je celý, myslím si, že to je asi jako všechno, co by se k té kauze takhle dalo říct a teďka tak jdu ochutnat tenhle ten super, super pití. OK, a já tady mám dva čaje, takže já, Alžběto! Pojď sem, pojď ochutnáme tady tohle to super. To je Alžběta, moje přítelkyně. Jaký chceš? Chceš hnědej nebo zelený? Hnědej. A jaký chceš brčko? Můžete si brát barevný brčko, jo? Jaký chceš? Tak a teďka prosím tě, jak to dělá Terry, jo? Terry vždycky zapíchne do prostředka a potom řekne, že se trefila. Tak, okay. Zkus to. Počkej, já když se netrefím, tak taky můžu říct, že jsem... Nevím, jako. Nemusíš pořádně, ty vole. Nebo ti to vystříkne, říkala paní v obchodě. Okay. Ochutnej to. Jaký to je? Jako kakao, v kterém je želé. Kakao, v kterém je želé? What the fuck? What the fuck? Okay. To želé je hnusný. To želé je mega hnusný. Fuj. A jako, jinak to chutná... Těle to želé leze do toho brčka. Jo. What the fuck? Proto mají tak tlustý brčka. No a chutná to jako to, jako... No, jako kakao, ale když to děláš doma. Dobrý, tak teďka zkusím moje pití. Aha, dívejte. Přesně do prostředka, skoro. Těle, to je ledovej čaj. Úplně obyčejný jako. Že? No, jo. Normální, obyčejný, úplně obyčejný ledový čaj. Tak jako, kolikže to stalo? 100? Okay. Počkej, já si zkusím ještě tady tuhle tu cepinu nabrat tím brčkem. Jo, ty bublinky jsou sranda. Jo. Ale jako, za 100 to není. No, chutnej. Co děláš? Ty vole, bublinky. Dobrý, no, tak... Kolik bys tomu dala na stupnici 1 až 5? Jako ve škole nebo? Jako ve škole. Takže známku? Kakao? Dohromady. Dohromady, všechno. Asi 4. 4, dobrý, tak to se zhodneme. Tak děkuju za recenze. Já si tady spravím chuť, prosím vás, protože... Nebylo to špatný jako to, ne? No, nebylo to špatný, jako, prosím vás, chutnalo to jako ledový čaj, který stojí 20, jo? A když se do toho dá ty bublinky, vole, tak ty jsou jako zajímavý, je to zábava, ale že bych za to platil, vole, 100, to se asi říct nedá. Takže podle mě je to hodně předražený, ale hodně předražený sladký pití a... To je všechno, jako co k tomu mám říct, to
Asi si to nechám na ráno, nebudu to pít večer teďka. Na večer mám jiný prostě. No. A když bych, jako, pokud bych to měl srovnat, tak prosím vás, tohle stojí v obchodě 13 korun, s tím, že jsou tam 3 koruny záloha, jo. Tohle stojí v obchodě 120 korun, s tím, že to můžete pěkně ekologicky vyhodit do plastu. A pokud bych měl jako nějak... Asi si rozumíme, no. Dobrý, no. Ale ten kakaovej s tím žele je fakt hnusný, jako to ještě... To já doufám, že z toho nepo... doufám, že mi z toho nebude zle. Doufám. Jako... Fuj, to žele. Je to sladký jak cip, ty vole. Dobrý, okej. Okay. Ale jo, dokážu si představit, že si to koupím. Třeba může to být dobrý na kocovinu, jo? Když potřebujete ráno cukry doplnit, tak si to můžete koupit na kocovinu, ale nechápu, proč by jsem s kocovinou si kupoval pití za 130 korun, když si můžu koupit pití za 20. OK. Oh, tak to byla recenze, prosím vás, bubble tea, živě, live, poprvé v životě jsem tady měl bubble tea a teďka se podíváme na to, jaký jste mi k tomu napsali komentáře. Jaký jste mi napsali komentáře? Tak, co tady píšete? Ty seš borec, Ondřej Kluger. Děkuju. Jsem borec, protože mi chutná víc bubble tea, než teda, že mi chutná... Ty vole. Fuj. Jsem borec, protože mi chutná víc pivo, než bubble tea, tak v tom případě si myslím, že takových borců tak je tady v republice trošičku víc. Melody 666 píše, jen tak ze zvědavosti jsem zkusila bubble od Falenky, ze začátku dobrý, ale pak mi z něj začalo být fakt špatně, jako kdyby se ta chuť čím dál, tím víc zhoršovala. Nemůžu posoudit teda, ale prostě vždycky moje známá, která prostě dělá doktorku, tak ta říká, nevěřte žádnému pití, který je zelený, jo, protože zelený přirozeně nic není. A to, že je to zelený, to znamená, že jsou tam prostě barviva a že jsou tam prostě blbosti. A člověk nechce do sebe dávat úplně zbytečně jako blbosti za každou cenu, takže... Stando, kolik cukru máš v těch bubble teach, který si koupil? Ptá se Jarek Michalík. Nevím. Já jsem řekl, že chci normálně s cukrem, ale vím, že mají taky nějaký jako fit produkty, k tomu se ještě dostaneme. Kateřina Stůsová píše, že když ty kuličky nabereš do té slámky a s kámošem a to po sobě střílíte, tak je to sranda za 130 korun. Ty vole, to je chytrý. A to takhle ale po sobě můžete střílet třeba i lentilky a možná, že to bude i větší sranda a bude to levnější každopádně. Okurka je přírodně zelená, píše Mike Performer, to jo, ale měl se někdy nějaký jako okurkový fresh, jakože fakt vymačkanou jenom čistou okurku, já jo, a není to úplně jako, není to úplně nejlepší. Bubble tea nesnáším už proto, že mě s tím pohl jeden cizí týpek v obchoďáku, píše Adele Candle. Hele, dneska, když jsme to kupovali, tak vím, že šla po obchoďáku nějaká slečna, a protože tam oni to dělají vždycky v těch obchodních centrech, že? A tam to prodávají. A my jsme byli v Albertu nebo co a šla takhle nějaká slečna a takhle se... Fuj. Dobrý, pardon, já to musím trošičku... Dobrý. Vždycky musím trošičku to napravit, tu chuť, omlouvám se. A takhle si tam vykračovala, tak jsem si říkal, jo, dobrý, no, tak asi se koupila bubble tea za 130 a pak šla koupat trohlitě. OK, a Jonáš Tománek píše, rakovina za 100. Hele, tady jenom se u toho zmíním, protože vím, že strašně lidi z Bubbleology sralo, že ten kapitán Jay říkal, že je to prostě rakovina. A že, a jo, píšete to v komentářích, čtu to tady, prostě rakovina, jasně. OK, ale myslím si, že jakoby rakovinu dneska způsobuje spoustu věcí. A tady, tak u těch látek, co tam jsou, tak jsou jako v nějakém množství, možná o tom mluvil právě Martin Rota, já jsem toho video neviděl ještě, ale jakoby nemůže vám jeden čaj způsobit rakovinu, to je pravda. Ale v okamžiku, kdy prostě pijete ty vole každý den jeden bubble tea, do toho prostě žerete chipsy a do toho prostě jíte nekvalitní uzeniny, tak máte jako mnohem větší riziko vzniku rakoviny, než když místo bubble tea pijete vodu. Takže to tak nějak jako je, ale... Chápu, proč, nemyslím si, že když někdo řekne, že bubble tea způsobuje rakovinu, takže je úplně jako hodně daleko od pravdy, myslím si, že je to taková šedá zóna, bych řekl. Daniel Breuer píše možná v dávkách pro slona,
Hele, já nejsem doktor, já nevím, ale vím, že prostě určitý potraviny tak jsou méně zdraví jak jiný a určitý potraviny tak můžou být karcinogenní. Stejně jako s cigaretama, vole, někdo kouří celý život a úplně v pohodě a někdo prostě nekouří a v životě si cigaretu nezapálil a stejně dostane rakovinu plic. Takže není to prostě jednoznačný spouštěč, ale pokud nechcete mít rakovinu, tak a záleží vám na tom, jako a chcete mít žít zdravý životní styl, tak asi není dobrý kupovat si bubble tea. Jako tím bych to uzavřel. Matez vnuk mi psal na Facebooku, dej si pozor, aby si to moc nepomluvil, už za tu etiketu na tom kelímku bych tě zažaloval. Myslel to jako srandu, je tady smajlík. A jenom bych chtěl říct, že koupit si bubble tea a ukázat to ve videu a říct, že mi nechutná, tak je naprosto legální. A, a jestli se to někomu nelíbí, tak mi může, víte co. Štěpán Koník, tak dneska prosím vás, tam dal screenshot a řekl, že dneska nebude, nebo dal tam screenshot z Messengeru, z Facebook Messengeru, kde napsal svojí kámošce, že u ní dnes kámošce, možná přítelkyni, možná něco mezi tím, nevím, úplně, to potom jsem nepátral, ale napsal, že kvůli Standa Show dneska u ní nebude spát a to mě mrzí, protože nechci, aby kvůli Standa Show tak se někdo omezoval v takovýchhle zábavnostech a tak bych sem chtěl říct, že Standa Show tak je kanál, na který se dá koukat i ve dvou. No, to je taková zajímavost, Standa Show je kanál, na který můžeš koukat i ve dvou. Což možná, že někdy někdo vyzkoušíte. Jarin JX píše na chatu. Místo reklamy do TV radši oslovují youtubery. Blbnou mladší lidi a ještě každý youtuber má svoji příchuť. Ano, říkáš to naprosto správně, protože youtubeři tady hrají obrovskou roli a hlavně tedy Blitzen, na kterou se teďka jdeme podívat. Tohle bych si možná nejradši vyndal tyhle cipiny sladký a dal si do toho pivo. Já nevím, co s tím budu dělat, tyvo. Nechcete někdo zadarmo dva bubble tea? Tak jako, nebudu vám říkat, že když mi to takhle, vole, tady sedí na stole, takže to ucucávám jako debil, jo. To zase, že bych úplně se tomu bránil, tak to ne, ale no. Jdeme dál. Prosím vás, Terry Blitzen. Terry Blitzen, ty vole, já tu holku nemusím, jo. Já nemusím z různých důvodů a úplně jako dost jsem se bránil nějaké kritice tady Blitzen, protože jsem nechtěl skončit do toho, že prostě přijdu a řeknu, že mi přijde prostě rozmazlená a tak. Ale no, protože to je takový jako dost obecný a to, že zrovna mě není sympatická, nemusí znamenat, že je špatný člověk. Jo. Tak jsem se s tou kritikou jako dost dlouhou dobu šetřil. Ale teďka to, co jako předvedla skrz ten bubble tea, tak to je prostě jako totální fail a pokusím se vám to vysvětlit. Ona posrala tři obrovské věci, když ta kauza započala. Za prvý, tak všichni víme, možná co to slyšeli někdy, tak i špatná reklama je reklama. A v okamžiku, kdy je obrovská kauza kolem prostě bubble tea, tak lidi, nebo kdyby tedy udělala video o bubble tea, tak to video bude mít ty vole 200-300 tisíc zhlédnutí, jako. Což jsou ohromné zhlédnutí, které by měla takhle zadarmo. A ona místo toho, aby nějaký jako video udělala, tak mlčí, ona dokonce ty vole, tak na svém Facebooku, běžte se podívat na její Facebook, tak na Facebooku tam má prostě několik příspěvků, co se jí ptají její fanoušci, jak to teda Terry je. A ty příspěvky na ně nikdo neodpovídá, že jo, prostě. Mě na tom trošičku stere, že Terry ty vole, tak v nějakém rozhovoru, myslím, že to bylo s Veselovským v DVTV, tak říkala, že chce dělat marketing, že je marketingová specialistka. Tak by jsem chtěl jako říct, že tohle chování tak je přesně proti jakýmkoliv jako principu marketingu a že to úplně jako není profesionální to, co dělá a úplně jako vůbec neprofesionálně té kauzy jako nijak neumí využít ani pro sebe, ani pro svůj kanál, ani pro tu firmu prostě. Jako zahrabat se do písku pod zem, tak to můžu udělat já, vole, protože mám 10 000 odběratelů, jo. Nebo to může udělat, já nevím, kdo? Můj kamarád, který nemá ani jednoho odběratele. A Terry Blitzen má ty vole 350 tisíc odběratelů. Ona nemůže tyhle ty kauzy ignorovat prostě, protože se jí to do prdele bytostně týká. Druhá věc prostě, která mě sere, a to je možná jako horší ještě, tak to je to, že se zbavuje zodpovědnosti za to, co dělá. Do piči prostě. Když jí nevadí, vole, přijít na focení a fotit se tam, vole, takhle s čajem, vole, usmívat se, vole, na plakáty a podobně. Tak tohle to je ta strana A, OK, to je prostě ta práce, kterou dělá, vole, to je ta strana A. A ta strana B, ale je taky to, že když nějaká taková kauza vypukne, tak ona se k tomu musí vyjádřit. Nemůže si jako slíznout jenom tu smetánku a to ostatní neřešit. Ne, ona, její povinností prostě podle mě je, v okamžiku, kdy
je jako mediální tváří produktu a ten produkt má nějaký problém, tak v její povinnosti je, aby nějakým způsobem tak se tomu buď snažila pomoct, nebo jakýmkoliv způsobem se k tomu vyjadřovala, ale to, že prostě jako mlčí, a nejenom teda tady Blitzen, ale i spousta jako jiných youtuberek, který ohledně Bubble Tea, nebo spolupracují s Bubble Tea, tak to je prostě špatně, to je prostě fail. A třetí věc, a to je úplně na tom nejhorší, tak to je do piči to, že sere na fanoušky prostě. Když ta aféra vznikla, tak Terry Blitzen tak na svém Twitteru tak zveřejnila vyjádření generálního ředitele Bubbleology. Teďka for the record řeknu jednu věc, mně se ten tweet nepodařilo dohledat, takže jediný zdroj, který mám, tak je od kapitána Jay, ale předpokládám, že ten tweet teda smazala, buď ho smazala, nebo já jsem neumím hledat, ale v tom tweetu, tak ona prostě jako reakce na tu kauzu, tak vytisklá, vole, oficiální mail prostě od ředitele Bubbleology. Takže v okamžiku, kdy se mohla postavit buď na stranu té firmy, nebo na stranu fanoušků, nebo stát někde mezi a dělat nějakého jako moderátora toho sporu, tak ona místo toho tak se postavila na tu stranu té firmy a úplně se vysrala na fanoušky. No cože fanoušci nadávají, ty vole, no cože fanoušci, vole, neví, co v tom je. Cože fanoušci, vole, tak si myslí, že dostanou rakovinu. Srát na ně, vole, budu potichu, budu se tvářit, že nic, a až ta kauza prostě uplyne, tak udělám další reklamu na Bubble Tea, aby jsem z toho měla prachy. Oh my god, prostě tohle, ty vole, tak mě fakt mrdá. Přitom, kdyby prostě Terry byla, vole, trošilelinku profesionálnější, tak to je strašně jednoduchý prostě. Co bych udělal na místě Terry já, jo? Natočil bych video. Hned, co nejdřív to půjde, tak bych natočil video, kde bych řekl, jasně, vole, když tam je cukr, nemají tam sát, že je to bez cukru, jasně, měli by mít složení na webu, jasně, Bubble Tea není zdravá strava a v přiměřeném množství a měli by z toho pít v přiměřeném množství. Na druhou stranu, všimli jsme si z Bubble Tea, že máte rádi produkty bez cukru a máte radši, když jsou ty Bubble Tea zdraví. A proto jsme se rozhodli, že uděláme speciální edici od září, vole, je speciální Standa Show edice Bubble Tea, která bude bez cukru, která bude bez přidaných éček, přímo pro vás. Děkuji vám za pozornost. Hotovo, vole. Hotovo prostě. Nic dál k tomu nebylo třeba říkat. Tohle video by mělo 300 000 zhlídnutí, Bubbleology by byli spokojení, fanoušci by byli spokojení a já bych nevypadal jako děcko prostě. A tady, ty vole, já jsem přemýšlel, jakože na tohle video může koukat Terry a jakože nechci být moc ostrej, a tak teďka jako na druhou stranu řeknu trošičku věc, kterou to zmírním. Prosím, prostě Terry je 16 let. V 16 letech těmhle s těm věcem člověk nerozumí prostě. A protože nemá ty zkušenosti, jako neumí. Tohle ta krizová komunikace v vozovkách je fakt jako těžká. A ona tohle to nemůže umět. Ale tady se dostáváme zase k tomu prostě, že ona by v 16 neměla dělat takovýhle business prostě, protože je na to moc mladá. Sorry, prostě je to tak. V okamžiku, kdy točím videa, ty vole, pro 350 tisíc lidí, mám zásah jako kráva, ty vole, čumí na mě prostě v cílovce 10 let až 15 let, na mě čumí 100% holek, jako, což myslím, že je dost pravděpodobný. Tak v tu chvíli, tak mám obrovskou moc a ona tak musí si tu moc uvědomovat, ona prostě musí vědět, jak s tou mocí pracovat a je to strašně těžký. A dokud se to nenaučí, tak by se prostě tomu měla vyhybat a neměla by prostě dělat ten kanál tak extrémně komerčně, jak ho dělá. Klidně jako za 5 let, ať si to děláš, nabere zkušenosti. A tohle to je přesně výsledek toho, že ona je prostě jako mladá a sorry, nerozumí tomu a myslím si, že do toho biznesu jde bez zkušeností a prostě měla by počkat. Protože v okamžiku, kdy prostě ona tak naprosto jednostranně se postaví na stranu té firmy, nezmíní vůbec ty negativní jako věci, které tam jsou naprosto bezesporu, jsou tam prostě, Bubble Tea není, ty vole, jako svěcená voda, prostě není. Tak v okamžiku, kdy ona tohle z toho udělá, no tak podporuje jako tu firmu a podporuje to, aby se mladí děcka ten Bubble Tea kupovali každý den, prostě žadonili u rodičů, teda aby ho každý den kupovali, každý den ho prostě pili. A já bych třeba strašně nerád, tak by jsem viděl, ty vole, v automatech ve škole, jak se prodává Coca-Cola, tak bych strašně rád tam viděl třeba prodávat jako Bubble Tea. Terry Blitzen musí ty věci umět pojmenovat, musí se k tomu nějakým způsobem vyjádřit a musí mít tu zodpovědnost za to, co dělá. To mě prostě sere u všech mladých youtuberů a Terry Blitzen tak se v tom takhle vykoupala, protože zrovna prostě tak ohledně Bubble Tea, tak se jí to jako hodně týkalo. A já proti té holce říkám, není mi úplně sympatická, ale jako jinak v zásadě proti ní nic velkého nemám, ale myslím si, že v téhle z té kauze tak se zachovala fakt neprofesionálně a kdyby já jsem byl na straně jako Bubbleology, kdyby já jsem byl vedoucí Bubbleology, tak s ní jako z mediální tváří tak fakt nebudu spokojený, protože
neodvedla prostě práci, za kterou je placená. Ona ten spor prostě nepomohla vyřešit a ty vole, když se teďka podíváte na různý prostě reakce a komentáře lidí, no tak lidi jsou nasraní prostě a je to jasný, že jsou nasraní, protože se k ním všichni chovají jako idioti, protože prostě nikdo nepřijde a neřekne jim, jak to je, ty vole. Nikdo nepřijde a neřekne ty negativní věci a nikdo prostě tak se k tomu nestaví jako ty vole, jako chlap. Oh my god. Sorry, jsem se rozohnil. Jdeme na vaše komentáře. Tomáš Novotný říká, pokud to dělá legálně, mám pocit, že ano, proč by si takto nemohla vydělat a rozjet si biznis už takhle za mladá? No, to je to, co říkám, protože prostě biznis není jenom to, že máš možnosti. Ona má možnosti, protože v okamžiku, kdy máš zásah prostě 500 000 lidí, nebo v obrovský prostě zásah lidí, tak jako udělat kampaň, tak ty vole, ona řekne ve videu, postujte na Instagram prostě fotky s hashtagem, já nevím, vole, Nivea pro moji babičku, nebo Dermacol snad dělal teďka kampaň, Dermacol pro moji babičku a protože jí sleduje 500 000 lidí, tak prostě spousta lidí tam dá tu fotku. A ona tímhle s tím jako si myslí, že dělá kampaň. Jasně, ok, ono to jako funguje, protože má obrovský zásah, ale pokud člověk chce dělat marketing, tak potřebuje mít nějakou ucelenou jako ucelené zkušenosti, které člověk získá jenom tím, že tu činnost dělá dlouhodobě a tím se setká se všema prostě věcma, který se kolem toho točí, naučí se ty věci řešit rychle, naučí se pracovat prostě, když jednou uděláte něco špatně, tak po druhé už to špatně neuděláte a takhle, tak se můžete stát a říká se tomu profesionálními. A já prostě si myslím, že 16-letá holka nemůže být na poli marketingu profesionální prostě. A ve výsledku tak je to nebezpečný, protože ona prostě, se budu opakovat, jo, prostě sorry, ona si neuvědomuje svoji zodpovědnost za to, jaký má vliv. To je asi to nejdůležitější, jako. Oh, sorry. Matěj Hanušovský píše, make YouTube great again. Snažím se, ty vole, už 3 roky. Doufám, že se mi to aspoň trošku daří. Prosím vás, co jste napsali u minulých videí za komentáře? Já mám tady debilní komentář týdne, jo? Počkej, pustíme si takhle písničku na komentáře. Mám tady debilní komentář týdne a ten debilní komentář, tak aby jsme se drželi tématu, tak je prosím vás od Terry, jo? Když už jsme u toho, jak se jako některé věci, co tady dělá, tak tady to. Možná jste viděli od Terry video, které se jmenuje Vulgar. A v tom videu, tak ptal jsem se na Facebooku, já jsem ho moc jako úplně nepochopil, ale asi taky nejsem cílovka na to video. A tam se ptal nějaký týpek, kolik si bereš za hodinu, víc jak 2 litry ti nedám. To by mohlo být samo sobě debilní komentář týdne velice výživný. Ale Terry ta to ještě posilnila, protože k tomu dopsala jenom slovo 500 000. Jako co 500 000? Jakože za 500 000 tak by šla ty vole s tímhle s tím týpkem někam jako za roh prostě si užívat? Nebo co tím chtěla říct jako 500 000? Ok, asi strašný joke, jo, dobrý. Ale ty vole, tady je furt nasraná, že jí prostě píšou blbý komentáře ty vole a že lidi jsou na ní naštvaní prostě a nepříjemní. A potom taky tam ty vole evidentní troll, evidentně kokot, který prostě jako jehož jediným cílem je se zviditelnit. A on na ten jeho komentář zareaguje. To je prostě, to se nedělá prostě. Sama si kope jako díru pod sebou, protože v okamžiku, kdy reaguje na troly, tak se trolí, tak ti trolové trolí prostě ještě jako mnohem víc. Což je do prdele další věc, která by byla v učebnici 10+1 největších základů marketingu, jo. OK. U minulého videa, které se jmenovalo Lesbičky a gejové, tak jste napsali komentář, já jsem se toho videa dost bál teda, jo. Ale ShotéQ napsal, výborně, vždycky je super vidět někdo s normálním názorem. Díky za to, já jsem se toho videa fakt bál jsem se ty vole, že to lidi nepochopí a jsem strašně rád, že ty vole úplně všichni to pochopili, jakože tam snad nebyl žádný prostě blbej komentář. Fakt si toho vážím, ty vole. Nedělám videa pro děcka a myslím si, že se mi to docela daří. Matous Nehasil tak napsal, proč tady nenecháváš i ten originální stream? Nevím jak ostatní, ale já mám radši celý stream, ne ten sestříhaný, například minulé to byla sranda. Hele, pokud máš rád celý streamy, tak koukej živě, stejně jako teďka kouká spousta lidí živě. A já tady prostě budu dávat záznamy, protože na YouTube nikdo nebude koukat na další video prostě jak 30 minut. A já chci, aby na to lidi koukali, jo, takže... Takže takhle to řeším už dlouho a docela to funguje, takže pokud někdo chce ten bonusový obsah, ať se kouká. A mám tady prosím vás ještě komentář, ptal se u videa, proč si ajťáci myslí, že všichni ostatní jsou blbci, tak psal ACABHES,
tak napsal, proč ti vadí mrzout? A tady to jenom dovysvětlím, já jsem se tam dělal srandu z mrzouta, z Jak jde Zeit, a já mám mrzouta moc rád ve skutečnosti, já na něho strašně rád koukám, viděl jsem každý jeho díl a myslím si, že je to nejlepší youtuber, jeden z nejlepších youtuberů na českém YouTube. A můžu vám ho doporučit, napište si klidně jako mrzout nebo Zeitung, to asi nenapíšete. Jak jde Zeit, Jak jde Zeit, napište si do YouTube a je to fakt, je to hustý týpek, mám ho moc rád. Mám tady komentář týdne a komentářem týdne tak zůstává, prosím vás, já jsem hledal. Hledal jsem dlouho nějaký komentář týdne, který by jsem mohl přečíst a nenašel jsem, jo? Takže zůstává komentářem týdne pořád ten komentář od té holky, co napsala, že mám pěkný oči. I když tady Vanessa 3.1 Bartoňová napsala, ahoj, jsi úžasnej dneska na chatu, takže možná si to ještě rozmyslím a komentář týdne, tak získá tady Vanessa. A na závěr, tak přijde rada na závěr a radu na závěr, tak bez sluchátka nedám. Takže jdeme na to. Prosím vás, rada na závěr tohodlen z toho úterního sobotního tohodlen z toho povídání u pivka, tak to se mi nepovedlo úplně, tak je to je, co je rada na závěr? Já to znamená napsaný. Tak co je rada na závěr? Co jsme se dneska dozvěděli? Jako? O čem to dneska bylo? Bylo to o Terry? Bylo to o čaji? Bylo to o Terry? Tak asi rada na závěr, ty vole, tak bych dal, když jsme se bavili o Terry, neberte si prostě osobně věci, které nejsou osobní. Když vám někdo řekne nějakou kritiku, tak nemusíte na to hned reagovat prostě negativně a nemusíte si to hned brát k srdci a myslet si o sobě špatné věci, prostě lidi kritizujou, říkají kritiky a neberte si je osobně, protože když si je budete brát osobně, tak skončíte jako Terry Blitzer. Dámy a pánové, já doufám, že se vám to líbilo, tohle povídání, že když jste dokoukali až sem, tak se vám určitě líbilo. Se na vás budu těšit zase příští týden, možná, nevím, jestli budu mít čas, nevím, nebudu slibovat, ale budu se na vás těšit zase někdy příště a pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte určitě příště sledovat Standa Show živě. Tady na závěr ještě přijďte se mi na Snapchatu, protože tam dávám docela zajímavý obsah. A do té doby, než se uvidíme příště, tak se mějte fanfárově, čus a pijte juice.